dlouhé době se opět setkáváme s Chrisem Taylorem, autorem her jako Dungeon Siege, Supreme Commander a nebo momentálně Kings and Castles. Je zde ale jako kreativní poradce pro Dungeon Siege 3 a zeptáme se ho, co je vlastně na Dungeon Siege 3 to skvělé. Řekl bych, že nejlepší na celé věci je studio, které hru vyvíjí. Obsidian je zkušená partička, která má za sebou výrazné úspěchy. Do Dungeon Siege 3 vloží svoji příběhovou expertízu, kterou zkombinují s rychlou akcí, lootováním a novou verzí engineu Onyx, který je prostě parádní. Úkolem lidí z Obsidianu je mimo jiné napsat důkladnou historii fiktivního světa, jak bude vypadat za 150 let. Musí vytvořit širokou mytologii a historii světa, který jsem vlastně původně vytvořil já. A já jsem také člověkem, který jejich práci prohlédne a najde body, kde historie nedává smysl. Když se jim to daří, tak je samozřejmě chválím. Musím říct, že s příběhem si vážně umí poradit a trojka Dungeon Siege bude výstavním kouskem. Z původních Dungeon Siege převzali Obsidiani koncept kontinuálního světa, ve kterém nenarazíte na žádnou nahrávací obrazovku. Z technického pohledu jde o velmi důležitou věc, která vás vtáhne do hraní a prožívání událostí. Zásadní výhrou v technologii je, že hra bude také na konzolích, takže poprvé, konečně, si konzolisté budou moci zahrát Dungeon Siege. A to je velká věc. RPG prvky odpovídají tomu, co chce žánr akčního RPGčka. Když budete mít příliš složitá herní pravidla, tak víte, je rozdíl mezi komplexitou a hloubkou. Můžete mít hloubku bez komplexnosti a stejně tak můžete mít jednoduché ovládání, aniž by hra byla primitivní. Je to docela zajímavý designerský oříšek. Naše hra je dobrým příkladem hlubokého zážitku bez zbytečné komplexity. Pro konzolové hráče s konzolovým ovladačem je to samozřejmě klíčové, protože z několika tlačítky ovládají všechna kouzla, inventář a tak dále. No a co Osel? Osel! Už jsme předtím říkali, že nákladní mula byla způsobem, jak vyřešit problém inventáře v původních hrách. Nyní je už technologie jinde a Osel se možná objeví jako speciální host. Víte, jako třeba v nočním diskuzním pořadu. Máme tu nečekaného hosta! Osla! Chris Taylor se vám opět představuje po dlouhé době v dalším rozhovoru, ve kterém se ho zeptáme na jednu zásadní věc ohledně hry Kings and Castles, a to sice na jeho videoblogy. Chrisy, chtěl bych si s tebou teď popovídat o videoblozích pro hru Kings and Castle. Proč jsi se vůbec rozhodl je natáčet? Důvodů je hrozně moc. Jeden z nich je, že jsem chtěl lidem, kteří se neustále ptají, jaké to je dělat hry, ukázat, jak to vypadá v kanceláři. Představit jednotlivé vývojáře osobně, namísto toho, aby jejich jména jen prolétla v titulcích na konci hraní. A nejen, aby se představili, ale aby je lidé skutečně poznali a každý týden viděli, že tihle lidé ráno vstanou, jdou do práce, sednou na židli a pracují na nějaké malé části hry. Třeba na umělé inteligenci, efektech, designu jednotek a později na příběhu. A to dělají řadu let. Je důležité to vědět, protože tihle lidé jsou těmi, kteří hru vytvářejí. Nejsem to jen já, který je vidět na tiskových konferencích nebo výstavách v uzavřené místnosti. Jsou to všichni ti lidé, které vidíte ve videoblogu. A to je důležité zejména pro ty z vás, kteří třeba pomýšlejí na práci v herním průmyslu. Někteří diváci nás žádají o delší blogy, třeba desetiminutové. Ale my víme, že nemůžeme někoho přinutit, aby se na to díval celých 10 minut. Proto ukazujeme jen kousky z celého výrobního procesu. A to je samo o sobě také zajímavé.
Víte, máme před sebou ještě nějakých 80 dílů, takže budeme mít spoustu příležitostí ukázat vám víc skvělých věcí a také mnohem víc těch nudných věcí. Mám takovou myšlenku, že by kromě těch krátkých videoblogů každý týden vyšel jednou za čas 15-minutový speciál, který by dohloubky odhaloval pozadí nějakého konkrétního výrobního procesu. Možná by to vyvolalo větší zájem než teď, kdy naše blogy sleduje pár tisíc lidí týdně. Natočit nový druh videa můžeme vlastně kdykoliv, je to velmi dynamický proces. Víte, co je neuvěřitelné? Že odezva na naší práci v blozích je konstantně pozitivní. Lidé nám říkají, že je to skvělé předávání informací, parádní PR, super pro vybudování komunity a tak dále. Všichni mají videoblogy rádi. Tedy ne, že by se na ně všichni dívali. Někteří si stěžují, že nějaký nestihli, že na nějaký zapomněli, nebo že plánují někdy v budoucnu dohnat resty, ale to je v pořádku, protože jsme všichni zahlcení jinou prací. Důležité je, že videoblog má dobrý dopad na naší hru a na celý vývojářský svět.